Takže čau čau lidi, já vás vítám dalšího videa. Dneska je to další video ze série Mapy od fanoušků, takže jdeme na to. Tak jo, takže jdeme na to, tady jsou nějaký pravidla, takže se je přečtu. Vítej na mapě, mapu postavil Marek LP, takže určitě jeho kanál bude v popisku videa a moc mu díky za mapu. Kanál na IT Marek, sdělej ma, dobře. Pravidla, za prvý nenič bloky, nevím čo už písat. Lol, to má jenom jedno pravidlo, no dobře. Můžeš používat timeset day a timeset night. OK, tak to má tři pravidla, dobře. Je v MC Herobrine. Hele, tak to nevím, jestli tam někdy byl. A podle mě to bylo jenom na mod nějaký, takže tam asi nebyl. To je správně, tak super. Najdi kluč. Dobře. Takže, kde by mohl být klíč? Hele, ve vodě podle mě by mohl být zase. Hele, on tady fakt je, omg. No jasný, no, vždycky, když je někde voda, tak prostě to je jasný, že tam asi bude. Takže takhle. A jdeme dál. Dáš si parkour? Vy mě s tím parkourem fakt trolíte, lidi. Ach jo. To je jedno, takže, sakra, už mi to se nejde, ten parkour. A dneska mi to aspoň šlo na tom videu z mapy od fanoušku 5. Jo, takže jsem to asi přeskákal, no. Kdo je lepší youtuber? Gogoman TV nebo Fatypillow? No, hele. Jako Gogoman TV má víc odběrů, takže podle mě to bude správně, ale já se víc koukám na Fatyho, takže podle mě je lepší Fety, ale Gogoman TV je správně. Final parkour. Finální parkour, jo. Pane bože. To mám jako skákat po kaktusech? Asi jo. Dobrý, hele, zatím to je dobrý. Sakra, já jsem věděl, že to nedám prostě. Mně tady to skákání po kaktusech vůbec, ale vůbec nejde. Protože jak mě to vždycky hitne, tak prostě... Ono vás to někdy trochu nadzvedne, ale někdy vám to zase to sníží trochu ten skok, takže ne vždycky to jde. A teďka už to snad půjde. Jo, dobře, tak jsem to dal a jdeme dál, takže zvládl si mapu. O, já jsem ji dokázal, super. Kanál na IT, Marek LP, zase sdílej mě, dobře. Takže kanál Marek LP bude v popisku videa. Určitě se tam podívejte, dejte mu odběr, like, nebo ho sdílejte a... Takže tohle je konec videa, doufám, že se vám video líbilo, určitě dejte like, odběr, nebo video sdílejte a já se s vámi loučím a čus!